Kapitola 0 až 15a, strana 10, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš, panejo, takhle dlouhé příklady. Tak to už znázorňovat ne, to je jenom pamětním počítáním. Jdeme na to. Budu počítat pomalu a snažte se počítat rychleji než já. Tak jdeme na to. 10 plus 0 10. Minus devět jedna, plus jedna, dvě, minus dvě, nula. Stíhali jste? Tak to je dobře. Jedeme dál. Pět minus jedna, čtyři, čtyři plus čtyři. 8 plus 2 10 plus 3 tři. 13. Tak, druhý sloupeček. Teď tam nebudu psát ty mezi výsledky, jo? Tak. 3 plus 4. 7 plus 3.

Plus 0, 10. Tak zvládli jsme i takhle dlouhé příklady. A vy to zvládnete taky.